Českotřeboští ochotníci z divadelního souboru Hýbl naskoušeli další hru. Na prkna místního kulturního centra se tentokrát postavili s komedií z pera Normana Robince nesoucí název Do hrobky tanečním krokem. Ta diváky zavede do rodiny Tombových, kteří se scházejí, aby vyřešili problém s dědictvím. Děj celé divadelní hry se odehrává za mlhavého podzimního večera v tajemném sídle rodiny Tombových nazvaném Monument House, kam se na pozvání právníka, kterého hraje Tomáš Jireš, a jeho sekretářky, kterou stvárnila Zuzana Kupková, sjíždí členové rodiny, aby řešili dědické záležitosti. Ten název už vlastně tak trošku napovídá, o čem to je, a dá se říct, že to je detektivní komedie s nepředstavitelnou zápletkou. Hlavní mužské role se zhostil Martin Jireš. Tolik prachu, že i ti pavouci musí chodit na chůdách. Přejet záclony vysávačem a zkusit taky trochu vyčistit. Ale jenom pro Boha, neotvírej to okno. Moje role Vernon Pruvit je, jak se píše, na první pohled typický homosexuál, vysí jak vystřižený z televizních sitcomů 60. let a vlastně vytváří tam veškerou, by se dalo říct, vtipnou atmosféru, která tam vzniká. V hlavní ženské roli diváci viděli Danielu Stránskou. Moje role se jmenuje Edna Hnevilová, jsem pomocná síla v Monument House v rodině Tombových. Můj brácha je Vernon Pruvit a on je uklízeč, já jsem kuchařka a obsluhuju vlastně rodinu Tombových. V domě se v průběhu setkání Tombových odehrává řada záhadných věcí a postupně začnou přítomní členové rodiny umírat. Tak by se to mohla dozvědět, přece jí to nikdo z nás značí to. Ty jsi to řekla, ale jen tak mimochodem. Výkony ochotnických herců ocenilo vyprodané kulturní centrum několika minutovým potleskem ve stoje. Podařilo se to ohromně. Ta reakce diváku, to nás překvapilo, protože my jsme opravdu nečekali, že lidi budou takhle na to reagovat, tleskat takovou dobu. A říkám, já dělám divadlo přes 60 let a málo kdy jsem něco takového viděl. V dalších rolích se na pódiu objevily Zuzana Soukupová, Oto Plíva, Magdalena Peterková, Adam Pávek, Jitka Gregarová a Michaela Svobodová.